Jako strojno, dobrý UVčko. Co tam bude? Jo, tak to byl předáček. Vítejte v dalším díle naší rubriky Držkopády. K vidění budou držky a pády. Máme tady další díl naší série o crashích, který nám posíláte vy, naši diváci, a označujete je na svých Instagramech pod hashtagem Je čas padat. Těším se na nějaký bangry. Dneska jsme zaparkovali naše kola proklatě daleko a já si myslím, že jestli někdy přijde moment, že nám někdo šlohne, tak je to právě dneska. Když tak, když vidíte někoho, jak nám krade kola, tak hnedka pište do komentářů, ať si to všimne. Dobrý, tak jo, jdem mrknout na nějaký vaše výtvory. Takže první rider, motorka z města, to je rychlý a intenzivní. Ježíš, co to je? Taková... Tak to je normálně, to je jak... To je hodně divný, co? No je divný, jak to hlavně, jak je to rychle střížený, že to jde tisíckrát dokola. A ten pohled je tam úplně brutal. Budeme to muset určitě zpomalit. Ale jako... Pozice ve vzduchu je špičková toho ridera. Bláho, jako přijde mě to, že ta motorka z města, že sedí, protože mě to přijde trošku jako motorkovej a jako crash, jako v té rychlosti obrovské. A tam jde vidět, on tam bohužel není jako příjezd, ale ho ta komprese hrozně stlačila, takže povolili lokty, povolili nohy a pak se mu šprajclo přední kolo a normálně. Ještě, jako jeden z nejexkluzivnějších přeletů, podle mě. Ještě mě to tak trošku přijde, že má jako SPDčka na šlapy, protože jde vidět, že ho tam to kolo jako drží a nepustí. Tak prostě. Já začínám hnedka držkopádat. To jako se nedivím. To kdybys mi dal ještě chvíli, tak ho tam fláknu taky, protože... Taková intenzita hnedka. To je jako velká věc tady. Hustý, jo. Tak děkujeme za super crash, na to dopadlo dobře. Hustý, hustý. Jdeme tak dál. Tak další rider vlejdí... Tečka na tečka peklo strojno, dobrý UVčko, co tam bude? Jo, to byl předáček zahozený. Předák dohraný, nejhorší věc, co se ti může stát. Uj. No, tak vláček moc pěkný kluci, ale teď to tam teda... Tam to asi jako koplo, ale teda jo, ještě do té hrany máš pravdu, no, že to tam... Hrany. Že to on to možná ani jako nezahodil, ale spíš ho to zahodilo. Spíš ho to zahodilo jako. Ty vole, to je peklo úplně. To je pravda, no. Jo, tam mizel z toho kola, až když to kolo dostalo stopku, tak to je jako pěkný crashík. Přísně, jo, ještě jak je to v tom POVčku, tak jako úplně ten pocit se úplně na mě přenesl toho. Jo. Tak ti zatrne v krku. Ježkový oči, no. Hezky bylo vidět, jak vlastně jak byl vyhozen, tak pak šly ty ruce dopředu a má klouzačka po rukách dopředu. To je jako, to je pěkný úlovek taky tady to. Vypadá to na nějaký lesní trailsy a jako pěkná trať, ale ten crash není moc pěkný. Bylo to procítěný, že díky vlejdí na peklo strojí za super video a jdeme dál. Tak další rider, Tomáš Šulín, hezky jméno. Drtí dba po schodech. Vado. Pane bože. Ale tak jako nepříjemný, bacha na to. Nejsou to schody v Rosicích. Brna si myslím, že jsme tam jezdili, jsou jako suproví. Ej, tohle bylo ale nebezpečné. Tamhle jako taky zase propadlý lokty a kolo se kutálelo dál jako. Bogo. I urban styl má svoje temné stránky občas. Ale nedoletěl první set a pak ho to zhodilo. No. Hlavně takový doporučení, když jezdíte takovýhle streetek a schody, tak my vždycky, když jezdíme schody, tak se snažíme to prostředí podchytit co nejvíc, zjistit, jestli někde někdo jde nebo nejde, aby jsme někoho nějak úplně jako neohrozili a je dobrý to tam neposílat úplně jenom tak na blind. Nechceš spadnout na takových kamenech. Ani jak jsme jezdili tyhle ty schody, tak oni nebyly zadarmo. No, jako. No. Tomáši, doufáme, že seš ready a příště bacha na to, hranky na schodech zadním kolem taky jako špatný, no. Takže další rider, Tom1C2Z, udělal jsem kravinu, tak jakou kravinu jsi udělal? A další předák, ježiši! Udělal tak z kravinu, to, tak no. To máme předák dohraný dneska a předák přepal. A vlastně tečka o řídítka hlavou. Jo. To byl jako impact, jako neskutečný. Ten pocit toho přepalu vlastně jako taky znám moc dobře a vím, co se tam dělo a vždycky se modlím, že právě ty ručičky podržej a jako
že to nedopadne takhle, a tady to bohužel takhle dopadlo. No, ne, podrželi mu ručičky. Jako asi jo, ale pak ho to vyplo o ty řidítka asi nějak. Podrželi mu ručičky, ale hlavička mu nepodržela. Jo, hlavička cukla, no. Hlavička cukla, no, představ si. No ty vogo, jako dobrý, no. Dobrý motokros. Když už přepál, tak je lepší to jako posílat spíš na zadek, protože tam má člověk v nohách má daleko víc síly na udržení, než v rukách. To bohužel ale v letu neovlivníš. Jo, takže... to už většinou je. Dobrý, díky a jdem dál. Tak, další rider je Dan MTB 33. Mladý Gun, tyjo, dobře. Pěkně. Vyhazovačka, ale tam byl asi docela sráz nebyl. On padá jako tak jako hodně za tu klopenku. Zmizel kvalitně, takže možná jo, asi se tam do nějakého houští tam smotal dolů. No. Dobře, ty, Dan. Ty vogo. Jo. No, co se tady stalo? Lehkej přepál a neudrželi to řídítka? Tak. Chce to trošku naposilovat ještě. Naposilovat ruce a prostě to držet za každou. Dneska máme den propadených loktů, mně přijde. Jak z POV záběru, tak z bočních záběrů. Neudržení řídítek. Jo, nicméně Dan Krunýř chválíme. Je dobrý, když se člověk takhle otrkává, učí být co nejvíc opancéřovaný, ať se mu nic nestane. Ale tadyhle jako vizuální super. Efekt tohle crashe 10 z 10. Fakt pěkný. Super, díky a moc, jdeme na dalšího rajdra. Jenda D49, POVčko další. Dneska máme den propadených loktů a POVček. Tady jsem čekal, že něco bude. Tady hrozí strom. Je tam strom! Je to strom? Je to strom. Co to bude? Propadený lokty, předák nebo strom? Je to strom. Tak jako hustý. Mohl být kulema na kaši a Superman no seat grab. A... To je švédský rider... Trefilstrém. Trefilstrém. No, to se taky stává, no, občas, takže jsem rád, že jsme doplnili portfolio dnešních držek od trefovačku stromu. Ty krása, no, jako to. Nepřeju nikomu pocit bezkontrolované jízdy přímo jako mířící na strom. To je peklo, no. V tomhle momentu většinou jako zavírám oči a nechávám vše osudu. No, sypkej, povrch uklouzlo mu to, netrefil přesně tu výjezdovou klopku a už se pak vezl po hraně klopky a už nemohl zatočit. Přesně. No. Takže jako standard, no, to se stává. Každopádně pěkně zachycený záběr, díky moc za něj a my jdeme dál. Tak, další, kdo nám poslal svůj úlovek, je ovečák Jack. Aha. Wow! A další předěl. Zase předěl. Tak to jo, ale tohle teda bylo docela jako elegantně odjetý. Takhle to vypadá, když trošku už jakoby zvládneš reagovat a ne, prostě proto je zase, že on kdyby tady zůstal prostě na kole jako přilepenej, tak se stane bůh ví co. Vystoupil katapult. Vystoupil pěkně. No, jo, dobrý. A i dobrý, že se to stalo, nechápu teda, jak se stane, že si jedeš na skok a skočíš o 2 metry kratší, že seš, to už je divný. Ale je dobrý, že to byl aspoň step up, takže tam je samozřejmě ta možnost nerozbít si hubu tolik. Díky za pěkný držkopád, jdeme dál. Tak další rider bude David Hruška, lesní skok. Odšlápnutej vozembou. Jo, vozembou. Ty bláho. Výborně. Tam došlo k nějakému dopadu na zaďáka. Jo, a ještě ze křiva tak trochu. Mimo směr. Jako, no. On je to možná trošku transfer jako doprava. Jako... A on jel dav čarovně. On jel rovně a nějak prostě nevydalo. Ne? Tělo chtělo jít, ale kolo šlo rovně, takže to přijde. Mozek chtěl, ale nevydal. Kolo a teda tělo a kolo nechtěli. No. Jo, tak... A ještě mě baví, jak se jako zastavil tím tělem úplně na fleku, ne? Tak jo, díky moc, Dave, a jdeme na další. Tak pokračujeme dál, jsem zvědavý, co nás čeká a co nás nemine. Satra Denis, nějaký bike park. Dirt. Předák dohraný. Tak to ne. Strašlivý katapult. A to ani není jako předák. Ty to tam jako tam zasadil celý kolo až po řídítka, že jo? To bylo jako... A víš co, to je předák před hranu. Jo. To je ještě horší než předák do hrany, protože tam ten čas toho úniku toho katapultu je ještě menší v tu chvíli. Ježiš, tam ho to ale vyslalo k zemi. Vogo, dávajte na to bacha. Tam je totiž obrovská chyba. Satra Denis udělal chybu, že... To, že jel pomalej, zadal to na předňáka, to je jedna věc, ale druhá věc, že nestačil vlastně pustit ruce.
Takže on, jak ho to katapultovalo, tak on furt držel ruce, takže ho to jako smotalo víc ještě na, jako na obličej. No jako popravdě, jak říkáš, takhle, neskákejte jako skoky, na který nemáte. No, naučte se přesně. Z toho kola zeskakovat, naučte se prostě jet po patníku a zahodit to kolo pryč tak, ať můžete odběhnout po nohách. Zkuste si prostě takovou trochu průpravu, protože tady ty věci, kdy člověk jako neumí zareagovat na to, že tam už měl třikrát to kolo zahodit, tak se pak stávají takovýhle fatality. Kdyby pustil ruce z vidítek, tak se sklouzne po břichu. No nicméně si myslím, že tohle je dnešní král. Já myslím, jako, že jo. Na, jako mistra dabla. Jako nic víc, co se týče kršuty, to asi dneska nebylo. To je jako hustý. Strašně hustý. Fakt bacha na to. V podstatě v momentě, jak Satra Denis už letěl do předku, tak měl počítat s tím, že bude pouštět ruce. Tak. Tohle to je jako fakt špatný. Tady měli dost času zareagovat. Fakt bacha, neskákejte větší skoky, na který nemáte, jo. Se k tomu dopracujte postupně. No takže tohle bylo dnešní zavření jako držkopádu poměrně ortodoxní. Každopádně děkujem za všechny příspěvky, co označujete pod hashtagem Je čas padat. A dobrý, já jsem spokojený. Jako spokojený taky. To super, no konečně nepadáme zase jenom my, ale jsme se mohli mrknout. Že díky moc, že označujete, dávejte na sebe hlavně majzla, noste helmu, dávejte pozor, nepřeceňujte své schopnosti a pokud se vám náhodou něco povede natočit, tak ho klidně, ten váš klip, pošlete na váš Instagram, s hashtagem Je čas padat. Přesně tak. A pokud se vám líbí to, co děláme, tak nám dejte like, koment a odběr a těšte se na další videa, protože my jdeme dál! Was building on the lecture. Verses coming daily under pressure. Working on the platform.